Dobrý den, vítám vás u edukativních opčních typů druhé sériu u EO dvojky, kde obchodujeme tyto butterflye. Přišel edukativní opční typ dvojka číslo 157, kterým budeme zavírat tohoto butterflye, čili tentokrát ne buy, ale sell. Mám tady tedy psanou, nebo máte v mailu, že je 19.25, vidím, že ta cena mezi tím už popojela, takže půjdeme na 19.18, nebo já půjdu na 19.18. Dávám Transmit a uvidíme, jestli se nám to vyplní. Zatím se to nevyplnilo, já si trošku podlezu, abych to zavřel. Tam 19.17, 15, někdo tam pochuduje dolů. Dobře, Švéd má 19.25, vidím, že poslední 19.20, tak 19.14, nejsem zatím vyplněn, 19.17, čekáme, čekáme na vyplnění. Tak ještě trošku podlezu, dám si 19.15. Šup, jsme z toho venku. Jo, takže mám za 19.16 plnění. Švéd má o 9 dolarů lepší, nevadí, z toho obchodu jsme tedy venku. Rekapitulaci v obchodu budete mít zase na konci týdne, pardon, v pondělí, teď ponovu vycházejí LT čtení trhu v pondělí, čili v pondělí budete mít kompletní rekapitulaci, protože ten obchod byl delší, trochu jsme se s ním víc pohráli, takže to byl dnes zavření tohoto obchodu, EOT 2 číslo 157, vidíte, jak obchodujeme na našich živých účtech, samozřejmě nejde o investiční doporučení a všechny podrobnosti o edukativních opčních typech, jak to funguje, o předplatném a td. Se dozvíte na www.alerty.cz. Fajn večer, ať se daří.